já jsem Teres a všechny vás tu srdečně vítám u našeho dalšího videa. Dnešní video bude tady první soutěž. Já už jsem se na ní hrozně těšila a doufám, že vy taky. A jdeme na to. Budou tady tři vítězové a já bude o to, že já vám dám otázku. Prostě nějakou otázku, to uslyšíte v prvou chvíli. A kdo první tři, kdo napíšují nejrychlejc a dobře, správně odpověď, tak prostě já jim nakreslím animaci. Prostě to si můžu vybrat, jakoby můžete potom vybrat kterou. Když třeba napíšete, že chcete, aby to byla kočka, měla na levé straně ucha mašly, aby byla černobílá, to se jako napíšete, nebo třeba můžete poslat obrázek, to je na vás už. Já se s vámi jako pasuju. První místo si budou moc vybrat, jestli mu nakreslím buď jakoby animaci prostě přes elektroniku, anebo jenom klasický obrázek na papír. Jako já to kreslím úplně stejně. A tak ta animace mi dá, že jo, samozřejmě víc práce, takže... Ty na druhém místě můžou animaci, ale můžou teda i obrázek, ale jakože má prostě animaci. Druhé místo je animace a třetí místo je jenom klasický obrázek. Jo, takže já vám teďka položím otázku a tři z vás, kteří nejrychleji a správně odpoví, vyhrávají animace a kreslení. Tak jo, tady je otázka. Jaké je naše hlavní město? Jenom zopakuji. Jaké je naše hlavní město? Je to fakt jako jednoduchá otázka. A pište a... Prosím, pište. Jakože hlavní město České republiky. Takhle jsem to myslela. Tak pište. No a já už se s vámi musím rozloučit. Tak na to nezapomeňte. A buďte rychlí. Ahoj.